Chcete vyměnit elektrický filtr mikrovlnné trouby? Díky těmto krokům bude opraven během chvilky. Co potřebujete? Kombinované kleště, nový elektrický filtr a šroubovák. Krok 1. Vyjměte kryt. Uvolněte šrouby na zadní straně. Vytáhněte kryt dozadu a poté jej zvedněte, abyste jej mohli vyjmout. Krok 2. Vybijte kondenzátor. Před zahájením opravy je důležité kondenzátor nejprve vybít. Je to proto, že může být stále pod vysokým napětím. K tomu použijte kus izolovaného nástroje a opatrně s ním spojte obě napěťové přípojky kondenzátoru. Krok 3. Odstraňte starý elektrický filtr. Nejprve odpojte všechny kabely. Je užitečné si předem pořídit snímek, abyste věděli, jak kabely znovu připojit. Poté vyjměte starý elektrický filtr. Krok 4. Vložte nový elektrický filtr. Vložte nový elektrický filtr na místo starého. Znovu připojte kabely ke správným připojovacím bodům. Krok 5. Vraťte kryt zpět. Nasaďte kryt zpět na místo a pevně utáhněte šrouby. Úspěšně jste vyměnili elektrický filtr a mikrovlnná trouba je opět připravena k použití.